Ahoj Lindsay, jak se máš? Hele, zatáhni mě za prst, Lindsay. Nemám čas, Čeku. Dobře, zatáhnu sám. Hele, Gregu, řekni město jí. Město jí? Cože, tobě stojí? Hnus! Můžeš mě prosím nechat? Měj se, Gregu. Ahoj, Chrissy. Ahoj, Čaku. Zatáhni mě za prst. Co to děláš? Říkal jsem, zatáhni! Ne, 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 ne! Jo, to bude pondělí.